to kamové buvelen, bez dopise. Ty vofile. Ujo, a v kefa je zle, tak vypust bombu. Ups. Bum. Vem, vem. Do vidí, nevidím. Vememe ift. Naviguj ma. Uiii, tuc. Ojojoj. Ty vole, Rafa zabila, ty ne? Dávaj pozor, aby ti nestrpal pipík. Ups. Neskoro. Keď nás napadnú teroristi, nechám za ňou. Vážně. Tak si pofalu. Tahle kost tam byla navíc. Vážně. Ojej. Tak si pofalu. Mefonková. Zase jsem nám donesli prázdnou krabici odpisy. No to jsou tady mazněla. A byla znovu na šifafolu. Na funkovou. Vletěla jsem moufa a nadělala vlastní postel. Na šifafolu? Mefonková? To okno vyskosilo, famo? Jak to naféknul? Fuj. Věděl jsem to, ten tulipán je masovravý. Dáš si fofolu? Mefonková? Litr fofole. Na to něco, no. Fuj. Co se si nechal svítit světlo v lednici? Není pravda. Dáš si fofolu? Fofola? A jsem mlad. A výřivka. Dá si fofolu? Zase. Fanilková. Fanilková. Je to tady. Talentová show Hvězdy Zanzibaru. Já dělám tačky, tačky. Já nožky mám hezoučky. Kdo nemá klije nula. Já bulím, bulím. Já taneční mám vlohy. Já pískám na chaluhy. Já mizím, jak je známo. Mě svítí zuby, kávo. Byla přesně podle mého gusta.
tady. Talentová show Hvězdy Zanzibaru. Já dělám tačky, tačky. Já nožky mám, nesoučky. Jo, nemá klije nula. Já bulim, bulim. Já taneční mám vlohy. Já pískám na kaluhy. Já mizím, jak je známo. Mě svítí zuby, kávo. Byla přesně podle mého gusta. Je to tady, talentová show Hvězdy Zanzibaru. Já dělám tačky, tačky, já nožky mám, nesoučky. Jo, nemá klije nula. Já bulim, bulim. Já taneční mám vlohy. Já pískám na kaluhy. Já mizím, jak je známo. Mě svítí zuby, kávo. Byla přesně podle mého gusta. Dej tu sousedství, teď si je nás. A dám ráček pozor, dej si, až přechází nás. Hlavně nepodnikej loupeže a neťukej. On najde tě a napraví tě. Uvidíš, když jsme u těch dveří, jedny zvláštní tam jsou. Světlo z nich září napříč velikou tmou. Radši je neskoumej, zemek můj soukromej. A na mě větší pozor si dej. Tak jen dál, drej. Už. Ani krok do domu dál, to je vše, co jsem si od tebe přál. Ahoj, jsem soused, prosím, že tance zpouze, když tě chytnu zezadu, nechoď víc na mou zahradu. Jo, teď si nebezpečí, radši vezmi do zaječí, já tě nikdo nechtěl mít, tak teď dál nech mé plány mít. Říkám ti pět zásadní, tak prosím tě, už vypadni, kde zase jsi, chci schopu hrát. Stejně bych vyhrál, tak už vypadni. Chceš mi jenom uškodit, tak vypadni. Vypadni. Můj dům je obří, tak přes tisíc sto má. A spousta prostoru mě schovat se dá. Radši se od něj drž a ještě tak ty něco zmrš. Já najdu si tě, i když budeš spát. Přiznám, možná teď myslíš si, že ďábelský jsem. Já pouze skážu ti, no na to je tvém. Nedělej si však iluze, nebudeš i hned vybuze. O normálním sousedovi si nezdá. Přestaň srát, už ani krok do domu dál. To je vše, co jsem si od tebe přál. Ahoj, jsem soused, prosím, přestaň se zpouze. Ještě chytnu zazadu, nechoď víc na mou zahradu. Jo, teď si zabezpečí, radši vezmi do zaječí. Já tě nikdy nechtěl mít, tak teď dál nech mé plány mít. Říká ti pět zásadní, tak prosím tě, už vypadni. Kde zase jsi, chci schopu hrát. Stejně bych vyhrál, tak už vypadni. Proč ti klidně, tak hned už vypadni. Takže ty si myslíš, že se neskováš, chlapče. Ty si máš, ty myslíš, že to zvládneš. Je tě vždycky vidím a možná, že už by ses měl začít starat o své problémy. A nesrad se do svýho sousta. Drž se dál, zůstaň v dál. Začni život svůj si žít. Už láká tě to zas. Chvíli daří jas, no tak jdi. Na bliku od sklepa mi nežáhni. Tak jsi to našel. Už jsi konečně šťastnej.
Ty jeden malej se... Několikrát jsem tě varoval. Ale bylo mi to k ničemu. Tak už se dej pokoj. Vypadni z mýho domu! Ahoj, jsem soused. Zítra se zpozeď. Ještě jednu ze zadu. Nechodí sám za hodu. Jo, nechci. Nebezpečí radši vezmi. Do zaječí hladě. Kdo neděl mít, tak teď dal nech mé plány mít. Říká, kdy mě zahodí. Ten prosím tě. Vypadni. Kde zase jsi? Jsi schopný hrát. Stej mi vyhrál, tak už vypadni. Teď už klid, prosím tě, máš tak vypadni. Přestaň mě už, prosím tě, srát a vypadni. La verdad.